Ahoj Aleši, vítám vás po 16 hodinách v bivaku. Jak to dneska všechno probíhalo? Tak dnešek jsme měli opět zajímavou etapu, byla docela rallyová, my jsme startovali za několika auty. I za náma bylo hodně ostrých střelců, startoval za náma Mini, Petr Hanzel a podobně, tak jsme bojovali jako čerti. Chvilkama to vypadalo velmi dobře, protože jsme předjeli Karginova, dneska jsme na něho udělali 20 minut, 4. Dojeli jsme na čtvrté bramborové pozici, ale mohlo to být ještě lepší. Nicméně my jsme ve 140 km rychlosti proletěli jednu větší vodu, kde to kamion výrazně zpomalilo a utrhl se nám zadní blatník jako z nástavby, takže hrozilo, začalo nám to kolidovat s levým zadním kolem a hrozil defekt, tak jsme to museli zastavit a 2 až 3 minuty jsme to museli utrhnout ten kus toho plastu, abychom neměli defekt, protože to bylo zásadní, no a pak jsme tahali jako čerti až do cíle. No a teď mám tady vedle sebe našeho španělského navigátora Ferrana Marca a on vám řekne něco španělsky. Ferran, how was it? Say in Spanish. Bueno, hoy ha sido una etapa bastante divertida, rápida, nada machacona, hemos pasado muy bien. Al final el resultado pues ahí está, hemos hecho un cuarto, pero no está nada mal. Muy bien, Ferran. A kdo to v Česku přeloží, dostane od nás čiltovku. Samozřejmě nejrychleji, kdo to přeloží a pošle nám to na Facebook, do Messengeru, tak dostane od nás čiltovku. Tak v rámci soutěže s Budvarem vítám tady Petra. Petr si vysoutěžil 8denní zájezd na Rally Dakar 2015 a momentálně se nachází v týmu Aleše Loprajze. Petře, jak se ti tady v Saltě líbí? Slunce svítí? No tak určitě nesvítí, slunce lije tady jak já nevím co. No, myslím si, že tady bylo lepší počasí, no, ale hlavně, že tady jsem. A co led, jak se ti líbil? Led, no tak led byl hodně dlouhý pro mě teda. Já jsem lítal 3x v životě a to jsem měl lítat za ty tři lety, jsem měl lítat za jeden let v Paříži do Buenos Aires. Chtěl bys něco vzkázat fanouškům z Budvaru? No tak fanouškům z Budvaru určitě za ten zájezd strašně moc děkuju, protože oni se vlastně o to postarali. Díky nim jsem tady doma, zdravím všechny, zdravím kluky v práci, no a zdravím hlavně ty, co se o to postarali. A to jsou vlastně od Jindřicha Jarošovi, jo. Já tady vítám Jirku a Alenu, výherce soutěže z EMV. Jak se vám to líbí? Slunce svítí, přestalo, začíná opršet, je to tady paráda, ale. A já vím, že k té soutěži se vztahuje taky nějaká historka, jak to všechno bylo? Tak stačilo natankovat lepší palivo u EMV a pak jsem si musel tipnout, kolik váží helma Karla do Prajse. No a bohužel jsem se spletl o 0,4 gramu a tím jsem tady teda. Tak 0,4 gramu, tak to byl velice dobrý tip, že? No, musel jsem se s tím číslem trošku hrát, ale samozřejmě to bylo štěstí. Já bych chtěl poděkovat EMV za tuhle tu soutěž, že tady můžu být, že jsem to mohl vyhrát a chtěl bych pozdravit domů rodinu, své dva syny Jiříka s Krištůvkem, maminky, které se o ně starají a všechny vlastně doma, kteří nám fandějí.